Po sídlišti Lobeček pochodovali čerti s Mikulášem. Účastníci oblíbeného pochodu čertů si dali sraz tentokrát u kapličky ve Starém Lobečku. Děti měly připraveny říkanky a písničky pro Mikuláše a Anděla, kteří pozorně naslouchali a hodné děti pak odměňovali pěknými cenami. Čert sice občas zařinčel řetězem, ale hodný andílek ho zase uklidnil. Pro zahřátí tu bylo dost dobrého svařáku nebo čaje. Na scéně vystoupili mladí zpěváci, žačky a žáci Markéty Wagnerové-Lipšové. Oblíbené vánoční melodie si notovali i mnozí posluchači. Zajímavostí byla i hra na flaškinet, kterou předvedli dva hudebníci z Plzně. Kdo neslyšel na vlastní uši, ten těžko uvěří, že na lahve naplněné vodou se dá zahrát tolik pěkných a známých melodií. Když se začalo šeřit, vydali se účastníci na pochod po sídlišti Lobeček. V čele průvodu šel Mikuláš s Andělem a za nimi velký průvod čertů. Někteří byli oblečeni stylově, jiní měli alespoň svítící rohy. Když čerti obešli Lobeček a vystrašili pár zlobivých dětí, vrátili se zase zpět ke kapličce. Zde pak společně odpočítali poslední okamžiky zbývající do rozsvícení vánočního stromu. Následoval krásný ohňostroj, který završil příjemné odpoledne plné zábavy a dobré nálady. Děti si oddechly, že se čerti odporoučili zpět do pekla a teď už se mohou nerušeně těšit na Vánoce.